Krásný, dobrý úterní podvečer, milí posluchači Svobodného rádia. Ano, slyšíte dobře, ano, je úterý, svátek slaví Věra. Všem Věrám přejeme jenom to nejlepší. A tak se nám zase týden s týdnem sešel. A věci se dějí. Války nám eskalují a všechno se nám tak nějak hroutí z každé strany, že vlastně nevíme, kde a odkud to schytáme jako první. Ale dříve, než se schystáme, nezapomeňte se pohodlně usadit s šálkem či sklenkou dobrého pití, vyhoďte kopítka nahoru a jdeme na to. Od mikrofonu Svobodného rádia vás zdraví Katarína Benke. Tak přátelé, já vám nevím, čím to je a zdali se to zdá jenom mně, ale přijde mi, že ten týden má snad jenom 4 dny. To je samozřejmě vtip, ale opravdu mám ten pocit, že čas letí, jak zpívá Karel Gott, jako bláznivý. Tak si přesně, tak asi bych dneska pojmenovala přesně dnešní dění ze světa kolem nás. Protože to, co se kolem nás děje, je opravdu bláznivé. A abych našla takový správný slova, porovnání, řekla bych, je to takové jako vydržaj pianěr. A co musí vydržet takový občan České republiky? No vlastně nejenom české, ono i té Slovenské republiky. Tak to je rozhodně na medaili. Otázka zní, zdali je to správně nebo špatně, že se občané vlastně nevyjadřují na hlas. Protože mlčení znamená souhlas nebo rezignaci. A otázka zní, zdali jsme rezignovali, anebo vlastně souhlasíme. Zdali jsme schopni zhodnotit minulost, přítomnost a budoucnost. Mám tady několik témat, které bych s vámi dneska chtěla probrat, protože ten týden nám to přinesl tolik, že je opravdu těžké se rozhodnout, které informace by pro vás, naši milí posluchači Svobodného rádia, byly ty nejdůležitější. Protože se mi to, co jsem chtěla dodat v minulém pořadu časově, nevešlo a moc mě to mrzelo. Stále na to musím myslet, takže to udělám hned na začátku našeho pořadu. A to, že bych chtěla poděkovat z celého srdce Michalovi Dienešovi zo Slovenska, který je tak hodný a laskavý, že sedl na Slovensku na vlak a přivezl do Prahy léky pro našeho Vladimíra, které by mu, a doufám, že to tak bude, pomohou k rychlejšímu zotavení. Jeho obětavost a laskavost je neuvěřitelná. A v situaci, kdy máte pocit beznaděje, si vážíte člověka, který vám podává pomocnou ruku, o to víc. A pan Michal nám nepomáhá jenom s léky, ale pomáhá nám i najít jiné zařízení nebo umístění, protože ta nemocnice má nejenom, že problémy sama se sebou. A každý člověk má právo na život a pokud se stane taková věc, tak je pro vás jako pro člověka, který má v nemocnici svého partnera, už tak ta situace těžká. A o to víc, když víte, že péče o vašeho partnera je tak žalostná, že se bojíte odejít z návštěvy domů. Protože nevíte a nemáte tu jistotu, jestli ta péče
bude probíhat tak, jak má. A teď si představte tu beznaděj, když víte, že cesta za tím partnerem trvá hodinu. Takže i kdybychom se střídavě jezdili o Vladimíra starat a vlastně ho i hlídat, tak já to mám k němu 2 hodiny a Soňa hodinu. To se dá vydržet prostě chvilku, ale je to strašná dálka. A teď si tedy představte tu situaci a beznaděj, když beznadějně scháníte bližší umístění. Nebo vůbec umístění. Není prostě, přátelé, není. Na pracáku je tolik lidí. Tak proč stát nepostaví taková zařízení? Vytvoří tím spoustu pracovních míst, zaměstná dělníky, sestry, doktory, uklizečky, kuchařky. Ale ten stát to neudělá. A proč? Protože musíme pomáhat za prvé Ukrajině. To je naše priorita. Na to nesmíme zapomenout. Ale druhý důvod je taky ten, že ty lidi už nikoho nezajímají. Lidi v určitém věku, lidi, kteří dojdou určitého věku, tak jsou pro naši společnost nechtění. Oni, pokud se něco stane takovýhle úraz, prostě vás tam nechají na pospas. A běda, jak se najde někdo, komu se nelíbí, jak o toho člověka pečováno. I když se tak zamyslím, tak ono to asi nebude až tak o věku, jako o tom, kdo řídí tenhle stát, jak schopní lidi zaměstnáváme. Jenomže to by mě museli zajímat ty občani, že jo? A to se tady vlastně neděje, takže se vlastně není čemu divit. Ještě bych chtěla dodat k tomu, že to samozřejmě není útok na lékaře. To vůbec ne. Protože existuje spousta dobrých lékařů, kterých si vážím. Já sama mám pár přátel, kamarádů, kteří jsou lékaři. A je smutný, když oni sami se trápí nad tím, kam to došlo, kam jsme to nechali zajít a jak je možný, že se dokáže takhle lékař chovat k pacientovi a jak mohl takový člověk vystudovat. Vrátím se tedy k tomu mému úplnému začátku a to bylo moje děkování, takže pokud nás Michal Jeneš ze Slovenska slyší, Michale, děkujeme moc. A to samé obrovské dík patří i doktoru Skálovi, který zrovna tak pomáhá řešit situace ohledně umístění Vladimíra do jiného zařízení. Obrovské díky patří i vám všem, kteří podporujete Svobodné rádio. A já, protože jsem tu nová, tak si mohu dovolit říct, že já vám děkuji za to, že jste neopustili Soňu ani Martina v nejhorších chvílích a stále na Vladimíra a Svobodné rádio všichni myslíte. A třeba teď i posloucháte. Víte, možná mě bude brát většina za přecitlivělou nebo respektive emocionální. Možná bych to dříve brala jako výčitku. Dneska se na to dívám trochu z jiného úhlu. A to z takového, že je naprosto
normální a v pořádku poděkovat někomu, kdo pro vás udělal něco, čeho si nesmírně vážíte. A to není o přecitlivělosti, ale to je o úctě jeden k druhému. O tom lidství. O té lásce. To lidství, které se z nás snad úplně vytratilo. A proto je ten dnešní svět takový, jaký je. Když byste měli popsat dnešní stav dnešní doby, je chladná a odcizená. Rodina, která tvoří základ státu, je v ohrožení. A z toho vyplývá, že ani naše vlast, náš stát nemůže fungovat. Tak, jak by měl samozřejmě fungovat. A když se řekne rodina, znamená to máma, táta, dítě. To znamená muž a žena, ti dva jedinci, opačného pohlaví, kteří po splynutí svých pohlavních buněk mužského do ženského, tedy samčích a samičích buněk, ve spojení těchto dvou pohlavních buněk není možné počít dítě. A toto vychází z biologického základu reprodukce, který zůstává neměnný i přes technologie AL a jiné pokroky. Z toho vyplývá, že v případě rodin, tvoření rodin je pro reprodukci nutná účast jedince opačného pohlaví. Asi teď se divíte, co vám to vlastně říkám, ale jsou mezi námi jedinci, kteří se cítí být třeba botou, nebo houbou. Nebo taky prostě chodí s koněm, s mazkou koněm na hlavě. Nevím, zda takový jedinec má místo ustájení nebo udává místo pobytu. Poslechněte si článek, který vyšel na iDNESu. S názvem Rodiče omlouvají z výuky LGBT+. Radím odpůrci homosexuálů. Ne, homosexualistů. Článek vyšel včera na iDNES 7. října. Začátek školního roku kromě testů, úkolů či rodičovských schůzek přinesl také netradiční žádosti. V těch rodiče urgují zástupce škol, aby omluvili jejich děti z některých hodin. Konkrétně z těch, kde by výuka obsahovala genderová či LGBT+ témata. Rodiče tak činí na popud spolku Tradiční rodina. Podle České školní inspekce však jdou takové žádosti proti zásadám vzdělání. V případě, že bude výuková hodina obsahovat genderovou ideologii, genderismus, LGBT+, LGBT+ témata, či popírání biologických faktů, vás žádám, aby žák, jehož jsem zákonným zástupcem, byl z této hodiny omluven a byla mu dána možnost účastnit se výuky v hodině souběžné v jiné třídě, ve které pedagog žáky s uvedenými tématy nekonfrontuje. Píše se v hlavní části dokumentu, který lze stáhnout online. Ten na sebe poutal pozornost v minulých týdnech, když na sociálních sítích se objevila odpověď od vedení Olomoucké základní školy. Ředitelka Vladimíra Švecová v ní rodičům studentky oznamuje, že jejich žádost přijala a rozhodnutí akceptuje. Žádosti zaznamenala už i Česká školní inspekce. Nevidí ale důvod, proč by měly školy vyhovět. Škola poskytuje vzdělání komplexně všem žákům v souladu se základními zásadami a cíly vzdělání, sdělil iDNES
CZ náměstek ústředního školního inspektora Karel Kovář. Odkázal se přitom na školský zákon, zejména na části, která pojednává o zásadě vzájemné úcty, respektu, názorové snášenlivosti, solidarity, důstojnosti všech účastníků vzdělání. Redakce iDnes se ředitelku Vladimíru Švecovou následně snažila kontaktovat s dotazy týkající se legitimity jejího rozhodnutí, ale do vydání tohoto článku neodpověděla. Dezinformace a proruské vazby, dokument, který mají rodiče do škol posílat, vytváří a šíří spolek Tradiční rodina. Jeho předsedkyní je odpůrkyně Istanbulské úmluvy a členka SPD Ivana Šnajdrová, která na sociálních sítích sdílela nejdůležitější a nejrůznější konspirace. Například, že 5G vysílače způsobují údajně škodlivý elektrosmog. Místopředsedou je odborník na migraci z dezinformačních webů Zdeněk Chytra, který mimo jiné šíří hoax, že Istanbulská úmluva zaručí ochranu pedofilů. Místopředsedkyně Jitka Kolářová pak na sebe převzala agendu týkající se o něch žádostí a ve videích rodičům radí, jak na to. Podpůrná videa kromě ní vytváří také komunální politik Ladislav Kytka z PRO Jindřicha Reichla. Jak upozornil Deník N, spolek stojí za iniciativou Zachraňme děti, kterou podporují proruské organizace, například Srbská nacionální organizace Důstojní Srbska, kterou vedou proruští dezinformátoři. Dále projekt Familien Schutz od organizace Zivil Allianz, omlouvám se, neumím německy, která vyjadřuje podporu německé AfD. Polský ultrakontroverziální spolek Ordo Luris nebo iniciativa Ženy a život, která aktuálně na Facebooku radí, jak vymáhat odškodnění po vakcínách proti koronaviru. Ministr školství Mikuláš Bek zároveň v dubnu uvedl, že témata jako LGBT plus moderní výuky na českých školách patří. Tahle témata mají být reflektována, řekl Bek, v televizi Nova, a vyzdvihl historický vývoj i to, jak bylo na sexuální menšiny v historii nahlíženo. LGBT plus témata do školní výuky patří. Musíme řešit také šikanu, říká Bek. Podle českého výzkumu z roku 22 se 80% z celkem 944 zúčastněných vyučujících domnívá, že se jejich kolegové a kolegyně vyhýbají všemu, co souvisí s LGBT plus tématikou. Ta jde ruku v ruce se sexualitou, kterou však většina vyučujících považuje za nedůležité téma, které do škol nepatří. Nejčastějším důvodem absence těchto témat ve výuce byla vzdálenost od vyučovaného předmětu. Důvodem také může být, že ve školství nepanuje shoda na tom, jak témata sexuality a genderu do výuky zahrnout, nebo pocit nekompetentnosti ze stran vyučujících. Někteří také uváděli, že se obávají reakci části rodičů a studujících. Se zařazením témat genderové identity a sexuální orientace do výuky pomáhá projekt Učím o LGBT, za kterým stojí Praha Pride. Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy, Queer filmový festival Mezipatra a organizace Transparent. Pokud studující řeší nejistoty a konflikty ohledně své genderové identity a sexuality, nemohou
se naplno věnovat učení. Uvádí spolek s tím, že by škola měla být bezpečným místem, kde studenti budou mít možnost si věci ujasnit a získat nové informace a setkat se s přijetím. V České republice se v poslední době objevily změny, které omezí možnost rodičů zasahovat do rozhodnutí dítěte, například v oblasti zdravotních zákroků nebo genderové identity, pokud je dítě považováno za dostatečně zralé. Jedná se například o, jak jsem řekla, zdravotní péči a genderovou identitu. Právo dítěte na vlastní rozhodnutí v souladu s vývojem právních norem a zásadami Evropské unie a mezinárodního práva, včetně úmluvy o právech dítěte, jsou děti postupně vnímány jako subjekty práva, které mají právo na názor a rozhodování, zvláště v oblastech, které ovlivňují jejich osobní život. Rodiče již nemají absolutní moc zasahovat do všech rozhodnutí dítěte, zejména pokud by to znamenalo porušení základních práv dítěte. Povinnost státu je chránit práva dětí. V případech, kdy by rozhodnutí rodičů bylo v rozporu s nejlepšími zájmy dítěte, například by ohrožovalo jeho zdraví nebo psychickou pohodu, může do věcí zasáhnout stát, a to prostřednictvím soudu nebo orgánů sociálně právní ochrany dětí. Právo dítěte na vlastní rozhodnutí, zejména ve vztahu k jeho osobním záležitostem, jako je zdravotní péče nebo otázky identity, se stále více uznává jak v národním, tak v mezinárodním právním rámci. Úmluva o právech dítěte přijatá OSN i zásady Evropské unie kladou důraz na to, že děti mají právo být slyšeny a podílet se na rozhodnutích, která se jich přímo týkají, pokud jsou schopny svá rozhodnutí chápat. Toto právo znamená, že v některých případech mohou děti, zejména pokud jsou považovány za dostatečně zralé, obvykle již od věku 15 let, učinit rozhodnutí týkající se jejich zdraví, vzdělání nebo osobní identity, aniž by rodiče měli poslední slovo. No a co to znamená v praxi? Starší děti mohou mít právo rozhodovat o svých zdravotních zákrocích, pokud jsou považovány za dostatečně zralé. Což zahrnuje i rozhodnutí o genderové identitě či jiné léčbě. Pokud je rozhodnutí rodičů v rozporu s nejlepším zájmem dítěte, například takové oblasti zdravotní péče, může soud zasáhnout ve prospěch dítěte. Děti mají postupně rostoucí právo rozhodovat o sobě, zejména ve věcech, které ovlivňují jejich osobní rozvoj a pohodu. Toto právo je chráněno i v evropských právních předpisech, včetně Evropské úmluvy o ochraně lidských práv. V praxi právo dítěte na vlastní rozhodnutí znamená, že děti mají stále větší míru autonomie v rozhodování o záležitostech, které se jich týkají, zejména pokud jsou dostatečně zralé a schopné chápat důsledky svých rozhodnutí. Toto právo je vázáno na věk a vyspělost dítěte, ale zahrnuje například následující oblasti. Dítě obvykle ve věku 15 let může rozhodovat o svém zdravotním stavu, včetně souhlasu či odmítnutí léčby. Rodiče mají stále právo být informováni, ale pokud je dítě dostatečně vyspělé, má právo spolurozhodovat. Toto platí i v případech týkající se genderové identity, kdy dítě může mít možnost rozhodnout o postupech, jako je hormonální terapie,
pokud to jeho zdravotní stav vyžaduje. Děti mají právo se vyjadřovat ke svému vzdělání a volit oblasti, které je zajímají. To zahrnuje množství možnost vybrat si zájmové kroužky, kurzy a později i školu, pokud jsou k tomu dostatečně připravené. Rodiče jsou povinni poslouchat přání dítěte, zejména v otázkách, které se týkají jejich budoucnosti, kariéry nebo osobního rozvoje. Děti, které řeší otázky své genderové identity nebo sexuální orientace, mají v mnoha zemích právo na podporu a ochranu před diskriminací. Zákony stále více uznávají, že tyto otázky jsou soukromé a že dítě má právo na důstojnost a respekt při rozhodování o své identitě, aniž by bylo nuceno se podřídit vůli svých rodičů, pokud ta není v souhlasu s jeho nejlepšími zájmy. Pokud by rozhodnutí rodičů bylo v rozporu s nejlepšími zájmy dítěte, může zasáhnout soud. To může nastat v případě, například, kdy rodiče odmítají život zachraňující léčbu nebo kdy brání dítěti přístupu k péči související s jeho genderovou identitou. Tento přístup je zakotven v úmluvě o právech dítěte, kde je uvedeno, že děti mají právo vyjadřovat své názory a že jejich názory musí být brány v úvahu podle jejich věku a vyspělosti. V České republice to znamená, že děti mají stále větší práva a rodiče musí respektovat jejich přání, pokud jsou tato přání v souladu s jejich nejlepším zájmem a jejich vývojem. Ano, ale samozřejmě žijeme v demokratické zemi. Nechceme na někoho ukazovat a rádi bychom, jistě si všichni rádi poslechneme názor druhé strany. A já jsem objevila článek, který vyšel 4.10. na Národním pedagogickém institutu České republiky. Zapojme všechny. Článek se jmenuje, aby vyučující do zkušenosti transgender dítěte pronikly, měli by slyšet konkrétní příběh. Takže slyšte. V populaci se nachází přibližně 0,5% transgender osob. Přičemž některé z nich si jsou své identity vědomy již od velmi útlého věku. Ve školním prostředí se však stále setkáváme s tím, že vyučující mohou mít neúplné nebo zkreslené informace o transgender problematice, což často pramení z přetrvávajících mýtů a nejasností. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy nyní připravuje metodiku, která školám poskytne potřebné vedení a jasné informace ohledně transgender studentů. Přinášíme vám tedy příběh z praxe, který může učitelkám i učitelům pomoci lépe pochopit tuto problematiku, aby se transgender studenti cítili ve školách příjemně a bezpečně. Po rozhovoru s maminkou transgender dívky Káji vám přinášíme další rozhovor, tentokrát s výchovnou poradkyní ze základní školy, kterou navštěvuje transgender Tali. Jak poradkyně hodnotí situaci této dívky ve vztahu k jejím spolužákům, spolužačkám a vyučujícímu? Jaké tam ohledně přítomnosti transgender dívky panují obavy? A kde ona sama získala informace, díky nímž se jí podařilo dívku pochopit a některé z pochyb rozptýlit? V rozhovoru s maminkou transgender dívky Káji zaznělo, že její rodina na škole uspořádala několik diskuzí s přednáškou, aby do problematiky zasvětila i vyučující. Je to podle vás tento postup v pořádku? Ano, určitě. Je potřeba, aby vyučující viděli rodiče, jak o svém dítěti hovoří, jak to mají zařízené doma, jak se na situace dívají a jak s dítětem pracují. Dokážou na vyučující přenést ducha rodiny. Osobní rovina a osobní příklad jsou pro pochopení velmi důležité. Vidím před sebou
celou bytost rodiče, kteří o své děti hovoří ne abstraktně, ale konkrétně. Pokud jim situaci popisuji já jako výchovná poradkyně, hovořím v abstraktní rovině o něčem, co se mě osobně netýká, aby vyučující do zkušenosti transgender dítěte víc pronikly. Musí na ně působit emoce rodičů. Samozřejmě, že důležitá je i přítomnost odborníka či odbornice. Ale slyšet konkrétní příběh a být jeho součástí je mnohem silnější a uchopitelnější. U vás ve škole podobné diskuze také probíhají? Jaké dotazy od vyučících nejčastěji zaznívají? Hodně se ptají na hormonální léčbu, protože kolegyním přijde v 11 letech brzy. Jinými slovy mají obavu, že může jít o fázi psychického vývoje, kdy dítě hledá svou identitu a své místo a neví, kterým směrem se vůbec dá. V tom případě si myslím, že zkušenost jednoho dítěte je nepřenositelná a je potřeba přijmout, jak se rodina rozhodne. Rozumím, že vyučící tématu do určité míry nerozumí a mají strach o dítě, ne že by přímo zpochybňovali jeho identitu, ale bojí se, co když to tak není. Myslíte si, že škola by měla mít vliv na to, jestli u dítěte proběhne nebo neproběhne hormonální léčba? Škola má vliv přesně takový. Jak se k situaci postaví? Škola musí jednat. Je-li nám řečeno, že se rodiče s odbornící rozhodli od 12-13 podávat léčbu, aby nedošlo k projevu druhotně pohlavních znaků, musíme na to reagovat. Proto je důležité, abychom to věděli. Pro případ, že se začne něco dít a my bychom, abychom mohli adekvátně reagovat, abychom dítě psychicky nepoškodili. Byl by třeba velký průšvih, kdyby někdo z vyučujících řekl, co když si to rozmyslíš a vytiskl tady nějaký článek týkající se detranzice. Taková nežádoucí intervence může být pro dítě bolestivá a velmi nerespektující. A vyučující by si nic podobného opravdu neměli dovolit. Objevují se nejistoty, s nímž se v kontaktu s transgender dívkou vyučící potýkají. Největší strach mají z toho, že tranzice je nezvratný proces, z něhož nevede cesta zpátky. Určitě existují vyučující, kteří situaci tady neumí pochopit. A zažila jsem, že někteří odmítli oslovat v ženském rodě, protože je to prý kluk. Nebudeme si nalhávat, že všichni se k tomu tématu stavíme pozitivně. V takovém případě je zásadní role třídní učitelky, která ve třídě s metodikem prevence pro výchovnou a výchovnou poradkyní pracuje a ideálně společně připravují programy zabývající se i touto tématikou. Ve třídě je vytvořeno bezpečné prostředí, takže vyučující nemají žádný důvod se obávat. Chápu, že mohou pociťovat nejistotu u některých témat v občanské výchově nebo biologii, kde se řeší gender a sociální role, ale informací je dostatek na to, aby se připravili. Další věc je, že by se vyučující neměli dětem bát říct o tom, nic nevím, nebo k tomu nemám potřebné informace. Neznamená to, že jako vyučující zklamali. Naopak to značí, že jde o nové téma a je potřeba dohledat k němu informace a to přece není ostuda. Vnímáte nějaký rozdíl mezi tím, na co se ptají vyučující a naopak, co zajímá rodiče? Rodiče si na místě nechali vysvětlit, o co jde a nějak extrémně nereagovali. Vesměs se jednalo o praktické dotazy typu toalet nebo sprchy při tělocviku. Takové se týkaly jejich vlastních dětí. Ve finále jsou z přítomnosti transgender dítěte
rodiče vystrašení víc než děti. Děti jsou na tali zvyklé, znají se. Přijímají takovou, jaká je. Ale pro rodiče jsou to nové informace a spousta z nich je nedokáže snadno zpracovat. Čeho se nejčastěji obávají a jak se jejich obavy dají rozptýlit? Jak se blíží dospívání, objevují se strachy ohledně společného sprchování. Podle mě jde o nesmyslné černé scénáře, ale rodiče mají na obavy právo. Už jen proto, že transgender problematice toho vědí minimálně. Takže se zajímají o zajištění bezpečného prostředí pro všechny. Setkávám se i s obavami, jestli rodiče Tali nezmanipulovali, jestli i její transgender identitu nenutí. Také proto mluvíme o problematice genderu i o psychickém vývoji dětí. Připomínám jim, že rodiče vždycky dělají pro své dítě přece to nejlepší. Právě rodiče znají svoje děti nejlépe a nedovolí, aby byly přece nešťastné, anebo by je snad, aby je poškodili. Snažím se rodiče přijmout, aby se empaticky vžili do situace, že mají transgender potomka a že se snaží ho maximálně podporovat. Věřím, že je to těžké. Musí to být náročné pro rodiče i s dětmi transgender identitou. Jak vy sama vnímáte přítomnost transgender dívky ve škole? Vyvolává otázky studujících či vyučujících? Určitě ne na bázi běžného provozu, ale když do školy přijde nový žák nebo žákyně, třeba s nimi směrem k tématu transgender pracovat. Příjemné seznámení proběhlo na adaptačním kurzu a vzhledem k tomu, že Tali chodí do naší školy již od první třídy, většina spolužáků jí bere takovou, jaká je. Sem tam se někdo přijde zeptat, jak se to s ní má. Vždy rádi poskytneme potřebné informace. Když nastane nějaký problém, řeší se v klidu a s maximální ohleduplností. Paní třídní učitelka má k tématu transgender dětí hodně nastudováno a je připravená téma s kýmkoliv probrat. Informací máme dostatečné množství a když ne, tak se po těch dalších pídíme. Musela jste někdy jako výchovná poradkyně zasáhnout proti nepatřičnému chování, komentářům, jaké byly vaše argumenty? Reagovala jsem na pár vhodných poznámek dětí z jiných tříd, ale jednalo se spíše o neznalost celé situace. K tomuto tématu by vám asi více příkladů řekly asistentky pedagogů, které jsou s dětmi ve třídě téměř celý den. Je skvělé, že se téma otevřelo hned od začátku. Na druhém stupni jsme měli obavu, že přijdou nové děti z jiné školy a bude náročnější se situací seznámit, ale protože jsme s tím počítali, zvládli jsme všechny informovat. Spíš než ve třídě, kam chodí Tali, řešíme poznámky v ostatních třídách, kam se informace o transgender dívce zatoulá. Proto se o problematice genderu bavíme, měli jsme celé hodiny diskuzí. Jakmile se objeví šuškanda typu hele, co ta holka kluk v šestce, musíme okamžitě reagovat a žákům a žačkám situaci řádně vysvětlit. Za dobu, kdy dívka navštěvuje školu, jste se sama vzdělávala v oblasti přístupu k transgender studujícím. Utkylo vám v paměti něco, co vás třeba překvapilo? Někdy to jsou jednotlivé informace, které mi skládají mozaiku. Určitě pro ně bylo důležité, abych pochopila situaci i z druhé strany. Hodně mi pomohlo, že jsem slyšela mluvit transgender osoby, které prošly cestou a tou celou cestou. Ty příklady jsou důležité a ve veřejném prostoru takřka neviditelné. Slyšet přímo z úst transgender lidí, že prvním krokem je uvědomění si samu sebe a identifikovat se, vědět, že podle pokynů se pohlavní identita formuje již v těhotenství. Slyšet, že pochopení a uvědomění si odlišností bývá nejčastějším kolem puberty
ale že odhodlání k dalšímu postupu nebo coming outu vůči okolí trvá někdy i desítky let. Transgender lidé mají strach z odmítnutí rodinou a její přátel. Mnohdy jde ale o velmi silné, ale bohužel ne vždy šťastné příběhy. Konkrétní lidé a jejich výpovědi nám dovolují jejich situaci empaticky nahlédnout. Proto mě asi bylo důležité a tohleto pro mě bylo nejdůležitější vidět, slyšet a pochopit. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy pracuje na metodice, která školám poskytne potřebné vedení a jasné informace o transgender studentech. Které zdroje využíváte vy? Byla jsem na celodenní semináři od iniciativy Transparent, kde jsem se dozvěděla spoustu věcí. Byl to interaktivní seminář, kde jsme si spolu s dalšími vyučujícími předávali dostupné informace. Jako výchovnému poradci mi přijde smutné, že s tématikou transgender dětí příliš nepomáhají ani pedagogicko-psychologické poradny. Přitom bychom pro naši školní praxi tolik potřebovali oficiální podpůrné opatření. Výchovní poradci a poradkyně ani metodici a metodičky prevence se dosud nemají o co opřít. Přitom téma transgender dětí je aktuálně složitější a citlivější než i dobře diagnostikované specifické poruchy učení. To vnímám jako velkou mezeru. Přemýšlí vaše škola o uspořádání diskuze či školení, které by vedli odborníci a odbornice na problematiku transgender vyučujících? V rámci preventivních programů proti homofobii pořádáme školení nejen pro děti, ale i pro pedagogické pracovníky a pracovnice, výchovné poradce a poradkyně a metodiky či metodičky prevence. Nejedná se primárně o téma transgenderu, ale dotýká se ho to aspoň trochu. Některé workshopy pořádané ve třídách společně se školní psycholožkou a pedagogicko-psychologickým poradenstvím někdy si vezmeme externí školitele a školitelky. Věnujeme se obecně respektujícímu přístupu a inkluzivnímu vzdělání pro všechny bez rozdílu. Pracovat s jinatostí, aby nebyla zdrojem konfliktů nejen mezi dětmi, ale aby byla primárně zdrojem inspirace, je jednou ze základních strategií naší školy. Můžete ze své zkušenosti shrnout, na co by si vyučící měli dát pozor a kam se mohou obracet pro rady? Určitě by se neměli spoléhat pouze na informace od svých kolegů a kolegyň. Je potřeba se o téma zajímat, požádat o radu odborníka či odbornici, vyhledat si relevantní zdroje informací o tématu, například o organizace Transparent. V žádném případě by neměli odsuzovat dítě ani jeho rodiče. Pokud do školy nastoupí transgender dítě, vyučující by se v první řadě měli sejít s jeho rodiči. Pro základní informace se pak mohou obrátit na své školní poradenské pracoviště, kde zcela jistě působný výchovní poradce, poradkyně, metodik, metodička, prevence, psycholog, psycholožka nebo sociální pedagog, kteří by měli mít základní informace o dítěti, jeho odlišnosti a o odpovídající práci s ním. Také je možné obrátit se na psychologa či psycholožku z externí pedagogicko-psychologické poradny. Bohužel v současné době existuje jen velmi málo těch, kteří o tématu transgender dospívajících vůbec něco ví. Tak už určitě chápete moje první slova tohoto pořadu. A protože se blíží, nachyluje se ten konečný čas a já budu muset přeskočit ještě několik témat, protože je tady pro mě jedno téma velice důležité a člověk, kterého se to týká, je skvělý člověk a nezaslouží si takové chování. Ba naopak si zaslouží víc než 15 minut mého času, ale protože jsem měla pro vás připravené ještě různá témata,
která si nechám na příští týden, ale měla jsem připravený pro vás i skvělý článek od doktora Skály, který vám načtu zvlášť, takže se máte na co těšit a určitě o něj nepřijdete. Vrátím se k tématu, o kterém jsem začala, nakousla jsem ho. A je to o další oběti tohoto systému, která místo podpory a pravdy potlačuje svobody jednotlivců a říká si demokracie. Přitom porušuje veškerá lidská práva. Poslechněte si článek, který vyšel na aktuálně.cz 3.10.24. Proruská jednotka vyslala Čecha proti Ukrajině. Elitní útvar policie žádá obžalobu. Autor tohoto článku je jistý Jan Horák. Nejvážnější kauza české podpory proruských separatistů na východě Ukrajiny má podle zjištění aktuálně.cz nakročeno před soud. Policie navrhla obžalovat 5 lidí z teroristických činů. Jeden z nich vyrazil bojovat proti Ukrajině. Vyšetřování skončilo po více než 3 letech od razie. Obvinění jsou úzce spojení s paramilitární organizací Českoslovenští vojáci v záloze za mír. Jsme ve válce. Nepřátelé nejsou ruští vojáci, ale naši politici. Zní motto domobranecké skupiny Českoslovenští vojáci v záloze za mír. Otevřeně nesouhlasí s členstvím Česka v NATO a Evropské unii. Příznivce západní integrace označuje za vlastizrádce. Ministerstvo vnitra i Bezpečnostní informační služba považují za spolek za extremistický. V dubnu 2021 na něj udeřila Národní centrála proti organizovanému zločinu. Zadržela 5 lidí, včetně tehdejšího šéfa spolku Ivana Kratochvíla, příznivce organizace Vladimíra Stadlera či kněze Přemysla Hadravu. Jejich teroristické zločiny měly spočívat v tom, že zorganizovali vysílání bývalého vojáka Miloše Ouřeckého na pomoc proruským separatistům. Jak nyní zjistilo aktuálně.cz, policie minulý měsíc dokončila svou práci, pachatele chce postavit před soud. Policie předložila návrh na podání obžaloby na všechny obviněné. O návrhu jsem ještě nerozhodl, potvrdil redakci dozorový žalobce Martin Bílý z Vrchního státního zastupitelství v Praze. Ústavní a hospodářská změna v Česku. Podle kriminalistů lídr spolku Kratochvíl a pravoslavný kněz Hadrava zajistili pro Ouřeckého spojení s proruskými povstalci. K jejich jednotkám se v červenci 2017 na několik měsíců připojil. Z poznatků Národní centrály proti organizovanému zločinu plyne, že spolek chtěl bojové zkušenosti Ouřeckého využít v Česku. Po návratu do České republiky měl dle udělených instrukcí v těchto dovednostech cvičit další osoby z řad organizované skupiny Českoslovenští vojáci v záloze za mír, tak, aby jich tyto osoby mohly využít v rámci případné ústavní hospodářské politické změny v České republice, citoval Český rozhlas z usnesení o zahájení stíhání. Elitní útvar pachatele bezprostředně po zadržení obvinil z teroristického útoku, financování terorismu a podpory terorismu. Kratochvíl, Hadrava a Stadler podle policie podpořili proruské povstalce i finančně, poslali jim 140 tisíc korun. Z podpory a propagace terorismu se zodpovídá samozvaná náčelnice štábu spolku Andrea Krulišová. V případě odsouzení za trestný čin teroristického útoku je horní hranice sazby 20 let. U trestného činu financování terorismu je horní hranice 12 let a u podpory a propagace terorismu je to 15 let. Uvedl žalobce Bílý na počátku vyšetřování. Centrála stíhá i spolek, co by právnickou osobu.
Jak zjistilo aktuálně CZ během vyšetřování, některým členům skupiny přibyla další obvinění. Letos na jaře se tak stalo u dvou. Policie u nich rozhodla o rozšíření stíhání o nedovolené ozbrojování, potvrdil žalobce Bílý. Jedním z nich je podle informací redakce Stadler. Jejich stížnost proti novému obvinění úřad nejvyššího žalobce zamítl. Redakce už předloni na jaře upozornila, že policie tehdy 63-letého příslušníka skupiny obvinila kvůli dětské pornografii. Při domovní prohlídce u něj zajistila erotické snímky malých dětí. Tento čin má pokračování. Jedna osoba je obviněna ze dvou skutků výroby a jiného nakládání s dětskou pornografií, upřesnil žalobce. V této fázi řízení nebude redakce uvádět její jméno. Spolek BIS ze zprávy vnitra. Spolek Českoslovenští vojáci v záloze za mír vznikl v dubnu 2016. Ve stanovách přitom bojové ambice nedeklaroval. Jeho členové se měli věnovat zájmové aktivitě jako sběru staré vojenské techniky, přednáškám či sportovnímu tréninku. Účelem spolku je zvyšovat vzdělanost v oblasti civilní obrany, výchova k vlastenectví, zachování evropských hodnot a demokratických principů ve společnosti. Stojí ve stanovách. Domobranecké skupiny, tedy zejména českoslovenští vojáci v záloze za mír, národní domobrana a zemská domobrana, dlouhodobě vyjadřují podporu Ruské federaci, zejména pak v rámci sporů s Ukrajinou. Někteří jejich členové jsou zastánci a šířiteli různých konspiračních teorií, uvedlo například Ministerstvo vnitra ve zprávě o extremismu za rok 2019. Vyšetřování ukončili kriminalisté o prázdninách. V září navrhla státnímu zástupci podat obžalobu. Redakce oslovila advokáty všech obviněných, aby se k zásadnímu posunu v kauze vyjádřili. Jediné, co vám mohu říct, že trvám na svém stanovisku a odmítá vinu. Reagovala jako jediná advokátka kněze Hadravy Tereza Dokoupilová. Už dříve redakce zastihla advokáta obviněného, jehož policie stíhá kvůli dětské pornografii. Nepochybně vám je známo, že jako advokát jsem vázán mlčenlivostí stran skutečností. O nich jsem se dozvěděl v rámci poskytování právních služeb, řekl nám advokát Dan Dvořáček. Policie musela doplnit vyšetřování. Kdy státní zástupce rozhodne o podání žaloby, není jasné. Vzhledem k obvyklým lhůtám by se tak ale mohlo stát ještě letos. Každopádně pokud obžalobu podá, zabývat se jí bude vzhledem k závažnosti kvalifikace soud krajské úrovně. Podle informací redakce by to mohl být také krajský soud v Praze. Kauzu dokončila Národní centrála proti terorismu, extremismu a kybernetické kriminalitě, jež se z NCOZ vydělila loni v lednu. Už jednou přitom navrhla skupinu poslat před soud. Státní zástupce jí však v loni v srpnu vrátil případ k došetření. Vedlo ho k tomu přesvědčení, že některé okolnosti trestné činy skupiny bylo potřeba objasnit a podrobněji doplnit. Z části s ohledem na skutečnost, že policie v mezidobí obdržela nové důkazy, které nebyly dostupné při skončení vyšetřování a které je třeba vyhodnotit a seznámit s nimi obviněné, popsal redakci žalobce Bílý další důvod. Právě z došetření vzešlo nové obvinění dvou členů skupiny, a to z nedovoleného ozbrojování. Tak to napsal aktuálně CZ. A moje reakce na tento článek obvinění vůči podplukovníku ve výslužbě inženýru Ivanu Kratochvílovi a dalším členům spolku představují další příklad politicky motivovaného procesu. Tento proces má za cíl očernit a poškodit jednotlivce.
Proto je nepřijatelné, aby byli lidi, kteří hájí mír a pomáhají druhým, označování za teroristy. Podplukovník Kratochvíl a členové spolku skutečně působili na Ukrajině, ale jejich aktivity byly výhradně humanitárního charakteru. Pomáhali civilistům, matkám a dětem, které byly terorizovány jednotkami, jako je Azov, a museli se skrývat před válkou. Zvláště znepokojivý je fakt, že byli označeni za teroristy kvůli své snaze o humanitární pomoc. Ivan Kratochvíl, který zasvětil celý svůj život a kariéru armádě České republiky, musím doplnit, že předtím i československé, prokazoval loajalitu a oddanost naší vlasti. Je nepochopitelné, že tento vlastenec, který byl důstojník a sloužil na generálním štábu a celoživotně působil ve vojenských strukturách, je již několik let pronásledován, omezován ve svém zemi na nespravedlivém obvinění. Jeho závazek armádě a ochraně naší vlasti z něj dělá příkladného občana a rozhodněné teroristu. Je zásadně nespravedlivé, aby byl podplukovník Kratochvíl vystaven takovému veřejnému hanobení a falešným nařčením, které ho poškozují. Jeho případ vytváří nebezpečný precedens, kdy jsou lidé s odlišnými názory na mezinárodní konflikty vystaveni stigmatizaci a kriminalizaci. Toto vše se děje na pozadí toho, že nejvyšší představitelé státu sami hovoří o válce na Ukrajině, že jsme ve válce. A to již 2 roky. Vláda, která podporuje válku na Ukrajině a přehlíží sbírky na zbraně, kterými jsou páchány teroristické činy, se dopouští minimálně morálního a politického selhání. Protože tímto krokem nepřímo přispívá k eskalaci násilí a porušování mezinárodního práva, což je v rozporu s principy, které by měla demokracie a právní stát hájit. Přesto jsou tito lidé, kteří o této válce mluvili, jak uvádí aktuálně, obvinění z šíření extremistických názorů. Je naprosto alarmující, že lidé, kteří nesouhlasí s oficiální politikou NATO či EU, čelí obviněním z extremismu. Zatímco média a instituce tolerují a často podporují válečnou propagandu, která hraničí s totalitními a fašistickými postoji. Tato situace podkopává základní demokratické principy, jako je svoboda projevu a právo na názorovou pluralitu. Článek zveřejněný na aktuálně.cz navíc porušuje základní novinářskou etiku. A to zejména tím, že nebere v úvahu presumpci neviny, která je pilířem právního státu demokratické společnosti. Redaktoři by měli být opatrní při zveřejňování informací, které mohou negativně ovlivnit soudní proces. Vytváření předčasných obrazů viníků ještě před vynesením rozsudku není v souladu se zásadami spravedlnosti. Tento případ musí být posuzován striktně v právním rámci bez politizace a s respektem k právům obviněných. Podplukovník Kratochvíl a další členové spolku si zaslouží spravedlivý proces, založený na důkazech, nikoliv na předsudcích či politických tlacích. Právníci a veřejnost musí tento případ pečlivě sledovat a trvat na spravedlnosti, aby nedošlo k dalšímu
dalším nespravedlnostem na základě zkreslených a zmanipulovaných narrativů. Ivan Kratochvíl je již roky perzekuován a sledován policií České republiky. Tento systematický dohled, který probíhá na základě politických motivů a vykonstruovaných obvinění, je nepřijatelný v právním státě. Je to jasný příklad zneužití pravomoci, kdy je loajální občan a vlastenec neprávem vystaven tlaku státních orgánů za své humanitární aktivity a názory, které nejsou v souladu s oficiální politickou linií. V posledních časech se ale stále častěji setkáváme s tím, že vládní představitelé pozměňují zákony a perzekují občany za své názory. Čímž vlastně přeměňují demokracii na totalitu. Proto musíme společně usilovat o návrat k opravdové demokracii, která respektuje lidská práva a svobody, které máme právně dané. Tak přátelé, je na čase a důležité, abychom se projevili, abychom projevili svou vlasteneckou hrdost a jednotně se postavili za nevinné a perzekované jednotlivce v rámci demokratické společnosti. Žádejme o svobodu, kterou nám zaručují naše práva. Děkuji vám všem, že jste se mnou strávili hodinku vašeho času. Doufám, že se vám dnešní pořad líbil. Zdar a sílu od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benke.